Škoda, stačilo málo a mohla to být krásná trojka. Exoti. Se mě podíváte, kurva. Lezete jak šimlí a... Ty tu jezdíš jak vole. Du chateau. Entrance to do castle. Tady je vstup do zámku. Dívej, kde jede? Podle navigace. Kreténě. Toto. Není hotový ještě. No. A ty si kurňa co za kokota. Paš ty vole. No popojeď. No chlape. Co chce? Šukat. Dělají prdel, kurva, tady. Betonový monolit v Lutkovicích nebylo podle Bronislava Malého možná zneužití výstražného zvukového znamení. Bring that love. Is the fact so bad? Fresh, it's kick.
Mm-hmm.